Čau lidi, já si vítám do show videa. Dneska to bude taková mocná série. Je to vlastně teď trik s provázkem, jak si udělat úzel na jedné ruce. Je to hodně lehký, bude to takový tutoriál a udělám víc dílů. Vám za chvíli ukážu, 3, 2, 1. Čekejte, ještě ne. 2, 3, prostě nastavím přesně. Tak, 3, 2, 1. Ten pevný uzlík. Tak. Teď vám to ukážu ještě jednou. A bude to teďko prostě, abyste to hodně dobře viděli. Jo, a ještě budu taky tady nakáčet. To jsem asi nevšimněte, to jsem tady boxoval, to jsou od toho, jak jsem říkal, od pytle, jak jsem tak do toho co, tak jsou udělat takový fleky, no. Jo, a tady je vlastně i ten, takže někdy tak prostě tady takhle budu točit. Trošku se bojím tady pavouku, to nevadí. Takže ještě jednou vám to ukážu. 3, no, stojí ještě přesně. 3, 2, 1. Je tam uzlík. Takže. Teď vám ukážu, jak na to. Ano? Takže. Máme takhle provázek a pohočila. Provázek, takhle se ho dáme takhle sem. Do palce a takhle, jo, aby to prostě bylo takhle. To musí být. Dáme si to prostě takhle sem. Takhle s tomu budeme muset, jo? Takže máme to takhle připravený. Hele jo, takže já vám to budu dokonovat takhle. Máme to takhle připravený a takhle na to balíčku. Ale my si musíme tohle připravit. Jak uděláte to jakože stejně, ano. Ale to zadní, co máme takhle tady, takhle, tak to musí být trošičku dlouhý. Třeba o takovýhle kousíček, nebo ještě míň, to je úplně jedno, aby se nám to pak lépe chytalo, takže máme to takhle, a teď to začíná, ano, máme takhle, takže 3, 2, 1, chytne, takže máte to takhle, ano, máte to takhle, a potom musíte udělat tohle, musí si také skrčit ty prsty, takhle si to chytíte prostě, ano, musíte ty prsty také trošku skrčit a potom tady těma dvěma ukazováček a prostředníček musíte si také chytit to zadní, takhle co máme takhle tady, chápete? Že si to chytíme, takže v rychlovce potom musíme takhle chytit a potom už nám stačí, když to jenom takhle prostě uděláme, ono to vlastně sklouzne. Tenhle trik se vám může hodit, když třeba, já nevím, se vsadíte, třeba si uděláte takovou sázku, kdo nejdřív udělá úzel na jedné ruce. A můžete vyhrát, pokud to teda budete umět. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. A prostě se s váma loučím u dalšího videa. Zatím, čau. Počkáte ještě, ne? Ještě jsem něco chtěl říct. Že budu prostě točit vždycky takhle tady, anebo na mojí postavě tady. Takže já se s vámi loučím a zatím, čau.